První Kladno dnes poráží těsně poslední Most 3-2. Zápas bude hodnotit nová posila, ruský obránce Artём Tjarnavský. Jaký byl zápas proti Mostu? Byl to docela povedený a zároveň můj první domácí zápas za Kladno. Pokusím se hrát lépe, ale od minulého zápasu jsem pod osobním tlakem. Je to těžká sezóna, ve které jsem nehrál a měl jsem jen několik tréninků v Moskvě. Věřím, že to pokaždé, v každém zápase, bude lepší a lepší. Proč jste se rozhodl pro nabídku z Kladna? Můj agent mi volal a ptal se, jestli chci ještě hrát, když se blíží závěr sezóny. Odpověděl jsem mu, proč ne? Kladno je kvalitní tým, který je první v tabulce. Také jsem řekl, že trenér musí pochopit, že jsem letos ještě nehrál a moc netrénoval. Ale pokud mi dá šanci, udělám všechno pro to, abych zde odvedl 100%. Už jste měl možnost navštívit město? Ano, tuším, že jsem se tu byl projít v neděli. Byl jsem v kostele, nestihl jsem muzeum, protože nebyl všední den. Na větší procházky však byla zima, ale určitě chci nějaké zajímavé místo poznat. Zatím mě nikdo neprovedl, takže jsem si hledal informace na internetu. Proti Kladnu jste hrál za Vladivostok před 2 lety. Vzpomínáte si na to? Určitě si to pamatuju. Bylo to přípravné utkání a tedy i jiná úroveň. Už v té době hrálo Kladno dobře. Vynikalo bruslením a přetlačovali soupeře. Je to zde na dobré úrovni. Jaké tady máte cíle? To je těžké, všechny týmy jsou vyrovnané, ale my máme ty nejvyšší cíle. Osobně chci být každý zápas lepší a pomoci týmu, jak to jen půjde. V zimě jsou v Rusku velké mrazy. Je zimní období v České republice lepší? Můžete to porovnat? Je to velký rozdíl. Tady jsou v zimě teploty i mírně nad nulou. Pocházím ze Sibiře, která je zimou vyhlášená a já tam byl ještě přes Vánoce a teploty se pohybovaly kolem minus 30 až 35 stupni. Rozdíly v počasí mezi oběma zeměmi jsou velké.